Masáž budeme provádět v těchto místech. Vezmeme si opět hydratační krém a naneseme. Rozmažeme a pořádně si tu nohu zafixujeme. Prstem budeme vtírat směrem nahoru. Pěkně přitlačíme a promačkáme. Pohyby můžeme střídat mačkáním, kroužením, pěkně masírováváním směrem nahoru. Bolestivé místa, které nás bolí na šíji, nás budou také bolet na tom krku, je to třeba vydržet. V případě, že by to ale bolelo opravdu hodně, tak ten tlak zmírníme. Druhou rukou si opět pořádně zafixujeme nohu a budeme provádět krouživé pohyby první jedním směrem, poté druhým směrem a vždycky povytáhneme. Může nám to tam pěkně prokřupat. Znovu rozmasírujeme. Masáž provádíme 2 až 3 minuty na obou nohách každý den do odeznění.